Tak zápas byl těžký, jako si musím říct, že Zlín se začíná zvedat a předvádí do takový ten defenzivní styl hokeje, střední pásmo a těžko jsme se přes nich dostávali. No, a bylo to o tom jednom gólu a pak jsme přidali další a zvítězili jsme. Tak nevím, no, jako jestli uleva, ale samozřejmě nějak nám teďka poslední dobou ty přesilovky moc nešly a tak jsme na tom pracovali, tak je dobrý, že nám tam spadl aspoň ten gól. No. Jak kdy, no, tak samozřejmě ty nice tam máme vysoký, ale to se podle mě od nás čeká, no, takže člověk to nějak při tom zápase nevnímá, no, až potom to druhý ráno spíš. No.